Podtrženo, sečteno a pan Jaroslav Plesl, dobrý den. Dobrý den. Vy jste v dobré náladě a přitom slyším dnes v pátek, že budeme už muset respirátory anebo dvě nebo tři roušky a doma šité roušky jsou na nic, jsem neslyšel. Pane Plesle, cestou sem, co budeme dělat? Nevím, budeme nosit respirátor, já nosím respirátor už rok, tak pro mě to žádná změna není. Čím to je, že pořád je to horší a horší? No, tak mutuje to, no, a lidi na to kašlou. Prostě teď věděli jsme průzkum někdy před dvouma týdnama, nebo kdy Němci a Světová zdravotní organizace zveřejnili průzkum, podle kterého 640% Čechů, který na sobě cítí příznaky, bez problému chodí mezi lidi, no tak to je katastrofální. Že? A čím to je? To je česká národní povaha? Jo, to je nedisciplinovanost a prostě absolutně nedůvěra k oficiálním věcem, prostě si myslí, že to neexistuje. Jako Švejk by to dělal taky asi, co? Švejk možná, ten by spíš nosil podle mě, ten by nosil respirátor. Respirátor, myslíte? To byl voják. Tak, ale událost posledního týdne, nemůžu si pomoct, je to tak. Primula chtěl lockdown, pak šel na fotbal. Fandili i Minář či Kvitova. O tom to už nevím, co si mám, pane Plesle, myslet. Skoro tomu, je to určitě on, co myslíte, tam s ním nějaká soudružka. Vypadá to tak, že to je on, no. On tam byl taky pan ředitel Dvořák z České televize. Pan ředitel Dvořák taky slávista, jo? To jsem nevěděl. Ale slávista tam... Ne, tohle je důležitý, že šli na Slávy, prostě jako to je podle mě základní chyba vůbec chodit na Slávy, protože kdo by chodil na Slávy. A pak teda, tohle, jenom idiot dělá stejnou chybu dvakrát, já nevím, co k tomu jinýho se dá říct, prostě, jenom idiot, no, opravdu idiot. Rozumíte jako nastavení toho člověka vnitřní, že, nebo mu to nedojde, nebo on? Já nevím, jak přemýšlí, já opravdu nevím, já si myslím, že když teda jdu do hospody, mám na starosti lockdowny, roušky, respirátory, nanoroušky, všechny tyhle nesmysly, chodím a říkám, prostě musíte to dodržovat, no tak... Nemůžu nikam chodit prostě. Nemůžu. A už vůbec ne na Slávy teda. No a vy jste řekl před chvílí, že 46% Čechů. 46%. No, ale z koho si teda máme brát příklad? My, obyčejní smrtelníci. Tady pan Primula neustále promlouvá v televizích. A no. On má udávat to? Já nevím. Já bych nešel na Slávy, protože je prostě na Slávy nikam, protože je prostě virus. No, já bych nešel na Slávy, protože jsem Spartan především, ale nešel bych ani na Spartu, protože já si myslím, že jediný, koho má poslouchat, jsou ty doktoři, kteří dělají na těch plicních odděleních, v těch covidáriích, v těch nemocnicích. To jsou jediný lidi, kteří vědí, co to je za svinstvo a je má smysl poslouchat. Žádný zubaře, žádný primuly, žádný, ani toho ministra zdravotnictví, který prostě není schopný zařídit věci v Chebu, kde doktoři a sestry padají na hubu. Přitom by prostě mohli sanitku odvést 10 kilometrů do Německa. Nemocnýho člověka mohlo by se jim ulevit. Neposlouchat ty lidi, prostě poslouchat jenom ty lidi, kteří dělají na těch covidáriích a setkávají se s tím každý den. Prosím, to jsou lidi s autentickou skutečností. No máme na Slávy, tady máme prostě poradce, asi teda dneska už bývalýho poradce premiéra. No. Už nebude ministrem, bych řekl. No nebude, teď už 100% nebude ministrem. Myslím si, že mohl být ještě ministrem, ale to by nesměl chodit na fotbal a dělat všechny ty věci, které by chtěli všichni dělat, ale nemůžou je dělat, protože lidi jako pan Primula jim říkají, že se dělat nemají. A říkal jsem si, víte, pane Plesle, že kdyby měl ten Primula smysl pro humor, že by včera po tom fotbale šel do té restaurace na tom Vyšehradě. No, zapít to tam. Zapít tam remízku. To by bylo fajn. Na remízka byla ještě, jo? Já myslím, že jo, já nevím, já to jako... A že jsem tak směli, to v jakém sportu? To je fotbal nebo hokej? Tohle je vybíjená. To je vybíjená. Prosím vás, a ještě tam ten pan Tvrdík, on se omlouval za všechny. To jakým přišlo. No, to je mistr světa v omlouvání. Pan Tvrdík se umí omlouvat za všechno, ten se umí omlouvat za věci, které neprovedl. Ale on se omlouval za to, že pozval. Omlouval se za to, že pozval, což je fascinující. Prostě, no tak... Já nevím, to snad jako jedna a jedna v době lockdownu prostě... Nevím, že teda mu o pár dní dřív nedošlo, že není vhodný ty lidi zvát a pak 10 minut po skončení zápasu se omlouvat, že je pozval to. Já nevím, Slavie prostě. Slavie. Já si myslím, že pan Tvrdík je muž na svém místě, že patří do Slavie. Do Slavie, tak jo. To má být. A vy to takhle máte, vy jste takhle jakože na ty...
týmy? No, jasně. Bohemka, Dukla, Slavie. Ne, ty mě vůbec nezajímají. Vy jste tak, takže máte tu šálu, tričko. Jediný pořádný soupeř Sparty je Slavie. Tak. Vy máte děti, ne? Já mám děti, no. A mají už tu průkazku, protože Sparta pridává průkazku. No. Už když se narodí dítě nějakým rodičům, tak už dostane průkazku 3 dny po narození. To jsem někde četl. Jo, to může být, no. Ale já jsem sice Spartan, ale jsem liberál, takže já prostě... Vy je necháte rozhodnout. Děti se musí rozhodnout. Taky je to Rapid Vídeň kousek. To je, dětem to nevnutíte, prostě to, rozumíte, to prostě... To se neučí, s tím se rodíte. Takže může se vám klidně v rodině prostě narodí slávista. Může se takový neštěstí stát. Tyho. No ale právě jde o to, že on už potom, nebo ta holčička, chlapeček řekne, já už jsem se jako Spartan narodil. No. Než jsem přijel z porodnice, tak už jsem měl doma. No ale to... No jo, no takhle tak to nejedete. To ne, to já takhle nedělám. Já spoléhám na to, že prostě to budou dobrý lidi a že prostě cestu ke Spartě najdou sami. A já jediný pochopení, víte, tady v téhle to ještě k tomu, že tam byl ten pan Minář, protože on má teď trápení. Má trápení? Je tam stíháníčko takový. Jo, stíháníčko tam je, no stíháníčko, ale tak to... Potřeba si odfrknout. Ale v tom případě nevím, proč, když máte stíháníčko, proč se chodíte spočívat na Slávě, tomu nerozumím, to je prostě další trápení. Je to ostuda tohle? To celý tady, to tady máte vyfocení, to je teda mega ostuda. A ještě Dvořák, ředitel České televize. No, ředitel České televize, tak ať Česká televize dělá prostě nějakou osvětu cílenou. Prostě my jdeme příkladem. Přímo na generálního ředitele. Měli by mu to prostě streamovat do jeho televize každou minutu místo těch repríz, co tam jsou neustále. Pane Plese, jdeme na prachy, to je důležitá věc. Sněmovna schválila navýšení schodku rozpočtu z 320 na 500 miliard. Vládní strany podpořili komunisté. Prosím, to už je strašný peněz. No to je, no. Tak minulý rok jsme ho měli taky schválený na 500 milionů, ne? Pokud je nakonec z toho všechno nevyčerpalo. No ne, prostě je taková doba, no. Tak teď to vidíte, všichni natahují ruku v lékaři, chtějí kompenzace, prostě hospodský chtějí, všichni chtějí kompenzace. Chodí opoziční strany za vládou a říkají, musíte rozšířit kompenzace, Piráti chtějí osobeče kompenzace, všichni chtějí kompenzace, no tak to, když to nasčítáte, tak jste tady na půl, ne míče, ale bíče. Na půl bíče. Prosím vás, ten pohled zevnitř, vy jste, nebo co myslíte, to, že to včera prošlo, rozhodlo to volby svým způsobem? Ne. To byla taková poslední bouřka, teď už bude jenom normální kampaň. Nebude normální kampaň, covid, prostě covid rozhodne volby. Covid rozhodne, jak může covid? Covid rozhodne volby, to je jasný, že rozhodne volby. Tak to prostě je téma číslo jedna, to všechno souvisí prostě s covidem. No počkejte, vy nepřipustíte, že tyhle ty prachy, ne. Kteří se nakonec určitě nějaký z nich dostanou k těm lidem, jako v podobě všelijakých těch dál, no to jo, to... ale to není dost prostě. To není obrovská skupina lidí, kteří prostě jsou zvyklí na úplně jiný příjmy, než jsou kompenzační příjmy. To jo, tak je to ještě naštve. No jasně, ty lidi, kteří dostanou ty peníze, budou ještě nespokojení s tím, že dostali málo peněz, takže proto říkám, to tam záleží prostě, jestli se život dostane do normálu v nějaký krátký době, to znamená prostě nejpozději na konci jara, na začátku léta. A pokud se to nestane, tak absolutně prostě to všechno rozhodne covid. No a pak ještě srovnání, že jo? Protože bude se neustále srovnávat, jak to vypadá v České republice, jak to vypadá v ostatních evropských zemích, jak to vypadá ve světě. Tohle to srovnávání a jak z toho bude Česká republika vycházet, to bude mít podle mě velký vliv na výsledek voleb. Vliv bude mít očkování? No to spolu samozřejmě souvisí, no. Když se podaří jako rychle naočkovat, což zatím teda rozhodně nevypadá, tak tím spíš se vrátí život do normálu. Že? Což prostě klíčový je stihnout to do konce jara, si myslím. Když se to nestihne do konce jara, tak to bude tady šílený. A vy se necháte očkovat? No, jasně. Já bych se nechal klidně naočkovat čínskou vakcínou, ruskou vakcínou, mě to je úplně jedno. Fakt takhle? No jasně, úplně bez problémů. Ten Láďa Hruška má svou vakcínu. Jo? Tak tam vás můžu doporučit ještě dneska odpoledne. No, jako doktor Hruška dobrý, ale já bych věřil spíš nějakým biochemikům. Prostě. A to myslíte vážně, že vy byste šel do té čínské vakcíny? No, vážně?
Jasně, že bych do toho šel, protože jako uděláte... I do té ruské. Jasně, klidně do Sputniku, uděláte cokoliv prostě, tak jako... Pane Plesen, promiňte, ale rozdíl, nejste vy pro ruský šváb? Rozdíl, ne, jsem vůbec pro ruský šváb, ale... To bychom byli dva v tomto studiu. Chci říct, že rozdíl v tom, jak byly vyvíjený ty vakcíny západní a ty východní, zase tak obrovský není. To prostě tak je, všechny keci ideologický okolo toho jsou úplně nesmyslný. Prostě podívejte se na Maďary, podívejte se na Srby, normálně používají ruskou vakcínu. Japonský manažeři si objednali ilegálně čínskou vakcínu, aby se sami navočkovali. Prostě jako je rozdíl ideologie a pak je rozdíl rozum. A rozum velí, když bude přístup k jiným vakcínám, než jsou západní vakcíny, proč je nepoužít? Džignete to tam. Klidně. Dobrý. Knihovna vyhodila zaměstnance za to, že ve volném čase pálil knihy napsané Trumpem. A na to pálení knih, já jsem teda alergický, krom toho, že mám pocit, že tady je spálený trošku i Trump. Jisto, ale to je věc druhá. Co si o tom myslíte? Oni se byli zbláznili? Ne jo, no, to, já nevím, no, to je prostě šílenství dnešní doby. Lidi bláznějí, no tak výsledkem jsou takovýhle... Marginálie, pravda, teda je to marginálie, že jo, nějaký prostě magor. Je to velký symbol. Jde a pálí prostě knížky. No a knížky se pálejí prostě od té doby, co byl vynalezený knihtisk, ne, pokud vím. Neustále jsou nějaký hranice s nějakýma nevhodnýma knížkama. Furt prostě tady stovky let se tady pálejí knihy a budou se pálit dál. A nebo se budou vypínat servery, na kterých ty knihy budou viset, já nevím. To je to ten mechanismus je úplně stejný. Tam bude nějaký plamínek naprogramovaný. Jo, bude tam hořet krp. A mají rádi Dánové nebo Norové. Mimochodem, co říkáte na to, že on chce mít vlastní stranu? No, dělá to správně. Myslíte, že ne? No, jasně, že to dělá správně. Otázka je, víte, oni chtějí buď to ty republikány nebo demokraty a on bude co? On bude Trump. On bude Trump. Trump je dneska silnější značka než republikánská strana. To si fakt myslíte? No, jasně. Jo? Určitě. Já si myslím, že když on založí politickou stranu, tak se ty voličské hlasy republikánů přelijou k němu. Republikáni dělali všechno proto v té předminulé kampani, aby on nebyl nominovaný republikánským kandidátem. Převálcoval všechny úplně prostě bez jakéhokoliv problému a převálcuje je znova, pokud založí svoji politickou stranu. Mimochodem, když jsme u toho, co je silnější značka, ANO nebo Babiš? No rozhodně Babiš. Jo, takhle to funguje. No, jasně. No a jakýmu vlastně předvídáte teda teď tomu Trumpovi úspěch? Když by opravdu dal dohromady stranu, má to šanci dojít tak daleko, že by se vrátil do toho prezidentského? Já jsem docela přesvědčený, že se za 4 roky vrátí do Bílého domu, no, protože to, co čeká tady tu administrativu Bidenovu nebo Harrisové, no, tak, asi tak. No. Tak to není nic pěkného. Budou řešit samozřejmě tady koronavirus, následky koronaviru, ekonomické věci. Budou muset pokračovat v těch politikách, které nastavil Trump. Budou dál muset bojovat s Čínou, budou se muset vymezovat nějak vůči Rusku. Kdo ví, co provedou na Blízkém východě, protože tam tragicky demokratická strana selhává v řešení jakýchkoliv věcí a to všechno se na ně zase sype za ty 4 roky. Čili když tady nakráčí prostě Doník a řekne si o to, tak já si myslím, že řada těch lidí, kteří na poslední chvíli přeběhli k Bidenovi a ty čísla byly obrovský, že jo? Viděli jsme to nějakých 74-72 milionů lidí. Oba dva vlastně dosáhli nejvyššího volebního zisku v historii amerických prezidentských voleb. To znamená, že Trump má pořád velkou podporu. A nic na tom nemění tady ty věci okolo Kapitolu a tak. Prostě to fakt ne. No a to je ještě k věci, protože tady to vypadá. Já se nemůžu zbavit dojmu, pane Plesle, že někdo se chystá na kandidaturu. No to si... Nechci jmenovat zatím, jako, ale mám pocit, že první kandidát na prezidenta už na tom dělá. No to já to říkám prostě už mnoho let, že to tak dopadne. Akorát si nejsem jistý, že tohle je ta správná platforma. To jsou parlamentní listy, myslím, zrovna toto, nebo jak to myslím? Ne, nemyslím parlamentní listy. Institut? Vůbec, klidně. Nemám nic proti tomu, aby se oznamovala kandidatura na prezidenta v parlamentních listech. To není můj problém. Můj problém je, že si myslím, že ta správná platforma není ten COVID.
pro budoucího prezidenta Václava Klause. To si myslím taky. Protože si myslím, že pořád v té společnosti je daleko víc lidí, který, nebo daleko, prostě víc, no, je to přes 50%, který vnímají COVID jako nebezpečí, a myslím si, že v těch následujících týdnech a měsících se bude spíš přelévat od toho tábora těch nevěřících k těm táborům těch poučených to veřejné mínění, a myslím si, že v tom případě to prostě nebude stačit na 50% volebního zisku. Pane Plesle, kdo by tak mohl být tady panu ex-prezidentovi důstojným protihráčem v druhém kole? Vidíte někoho? Nevím, já fakt nevím. Prostě to, myslím si, že důstojný protihráč v druhém kole proti Václavu Klausovi by byl třeba Pavel Rychetský, prostě předseda ústavního soudu, který jako v politice prostě je a dělá tam věci. Je to levičák, komunista, jak vystřižený, takže... To je horší než Primula na fotbal. Takže, no ne, prostě ptáte se, jako kdo by byl důstojným, tak říkám, důstojným soupeřem by byl rozhodně pan Rychetský. Už víme nějaký kandidáty? No, slýcháme různé věci, ale... Tak vlastně ani tohle ještě není prezidentský kandidát. Jako na Staromáku volali prostě Vašek na Hrad dobrý, tak super, ale to pořád není to oznámení prezidentské kandidatury. Tady skoro budoucí pan prezident se chová velmi rizikově a myslím si, že v jeho věku je to opravdu nebezpečné chování. Takže já se trošku bojím, že si vyloženě říká o tu infekci a už není nejmladší, takže já doufám, že na sebe začne dávat pozor. Ovšem to se pak vylučuje s tou platformou, na který chce kandidovat na prezidenta. Institut Václava Klause. Zásadní útok na demokracii vždy začínal podobně. Pak je tam v tom článku to všechno popsáno. No tak já jenom ještě řeknu, že na druhou stranu on má ve spoustě věcech jako pravdu. Jo, jasně. O tom vůbec není pochybnost. To jako je to jeden z nejlépe fungujících mozků v téhle zemi. Co se týče politiky, prostě jeden ze dvou nejlépe fungujících mozků v téhle zemi a neskutečné zkušenosti, neskutečný přehled, neskutečné znalosti, prostě to všechno tam je. Takže já jediný problém, který mám, je tady s tím jeho postojem ke covidu. To si myslím, že docela trefil Miloš Zeman, když řekl, že Václav se rád vymezuje vůči mainstreamu, ale tohle není úplně správný místo. Ještě jsem si teď vzpomněl, že tady u nás na XTV byl ten pan Volný, Flákanec. Flákanec. A za kolik? Za 90 tisíc? Za 90 tisíc 800 korun. Krásný. Ale on tak jako tady se choval poměrně, ty věci uměl docela vysvětlit, i když člověk s tím nemůže souhlasit, což jsem mu řekl. Ale žádný Flákanec nebyl, měl jsem pocit, že to je normální chlap. Jako. Podívejte, nejlevnější předvolební kampaň v letošních volbách. 90 tisíc. Všichni ho znají. Tak to je. Tak, a teď, pane Plesle, to už je jako taková třešinka, protože americká sonda přistála na Marsu. Na Marsu, já nevím, Marťani, u Marťanů prostě. Klause, to je podle vzoru Klaus, ten Mars. Ale řada lidí říká Klause. No, ale já říkám Klause, takže budu říkat tak na Marsu. No, tak. Už posílá první snímky, já jsem byl dojatý, včera večer to bylo. Pobrečel jste si. Jo, přiznám se, že jo, sice se mi nelíbí ten název, to je nějaká perverzní, jako Perseverance. Hmm. To nebudeme říkat, řekneme jenom sonda. Jasně, americká sonda. Je to úspěch, víte, pane Plesle. To je super, je to prostě naprosto super. Já jsem strašně rád, že jsem se narodil v době, kdy takovýhle věci dokážeme. Vaše děti už tam pojedou na víkend? Ne, nepojedou. Myslíte, že ne? Nebudeme na to mít prachy. To bude levný. Kdy budeš jezdit hodně lidí, tak to bude levný. Rok a půl letět na dovolenou, teď to je... To radši budu v Londýně v karanténě 14 dní a pak 3 dny běhat. Ne, to už bude všechno vymyšlený. Že to bude za odpoledne tam. Ne, rok a půl. Jančura už na to určitě dělá. Jančura, jako to, jasně, pokud není ve spojení s mimozemšťanama, prostě, tak nevím, ani to, on tam nedojede. Prostě, jako myslíte, že to ještě na stovky let? Jo, je to... No, je to na stovky let, 100%.
Já jsem totiž pojel ďábelský plán. Jako já? Úplně jiný. To, co ještě žádného věce nenapadlo. No. Když je to v tom vesmíru, v prostoru, prázdno, no, tak stačí tam poslat jednu takovouhle sondu, která ten Mars zapřáhne. Jo. A přitáhne ho blíž. Aha, nebo budete soutěžit jako se Sluncem. No, to jde. Představte no. si, že jo. Tam to tam není uvázaný. Ne, to tam není uvázaný. No, ne. Tak to přece musí jít. No, spíš ne. Když tady bude lítat nějaký balónek, tak ho umím dát na šňůrku. Na to jsem přišel včera večer. Jo. No tak asi by to chtělo nějak, no jenže to ono by se, no, chtělo zaparkujeme nějak. Zaparkujeme ho někde mezi měsícem a zeměkoulí. Chtělo by to nějak zvýšit hmotnost slunce, aby se to přiblížilo, no jinak si spíš myslím, že to nevíde. Vážná věc k tomu, to stálo samozřejmě několik miliard dolarů, jo. Myslíte si, že to jsou dobře investované prachy? Jasně, to jsou nejlíp investované peníze. Fakt? No jasně, tak jediná naše šance pro přežití v budoucnu je cestování po vesmíru, prostě to jako my jsme tady na jednom kamínku, malým kamínku, a ten kamínek má nějakou životnost, jo? Takže pokud chceme pomýšlet na to, že lidský druh přežije existenci toho kamínku, což by bylo fajn, to si myslím, že jako je asi největší ambice lidského druhu, tak se budeme muset naučit cestovat po vesmíru a osidlovat jiný kamínky a rozšiřovat svoji působnost, jako to dělá COVID. No mě ještě napadla v souvislosti s tímto, s tím Marsem, taková nehezká myšlenka, víte, že to je dobrý, že to teď takto jako se tam zkoumá, osidluje, protože je to možná jediný místo, kde bude moc Primula dělat toho ministra zdravotnictví. Ne, no, co spíš Primulová. Pra, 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 pra. A teď máme 15 minut. Pra, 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 vnoučata. No, to mě tak napadlo. To je pro dnešek všechno. Děkuji, že jste přišel. Díky za pozvání. Držím palce a buďte hodně zdrav. Díky. Jaroslav Plesl a Podtrženo, sečteno.